jiný. Když je v Polsku, tak ona si ho vezme, jo? Ale jinak ona má ty kulaté. Víš? Takové ty prostě tady někde. Jo, to co zukazovala, to Ano, tyhle ty přímo. My máme ten stejný, co máte ještě v postýlce přímo. Ten toho metíka. Jo. Jo, to je z Revěrní bratrské. Jo? To jsme neměli. Jo? Jo. Z něčeho byl. To jsem nekupovala nic. My jsme ho už měli ničem. Já to mám tu kupovala zvlášť. Jo? Tady ten. Ty máme nejradši. Máme vlastně, ten máme s tím stíhačkem a ten máme důležitý. Já jsem taky trošku fanoušek. Já jsem zkoušela, když se prvně tu Viktorina, a my se znamená na bordel, jo, protože jsem tady Gola taky odhodila kupu věcí. A já jsem tam byla, takže bych sklidila. No, už jsem tam byla. No, a neškoumala jsem to. Bo včera nalaďuju, říkám, máš tam obrazky,